Do you like my lipstick on my nail? Ježišmarja, čekáš, se něco stane doopravdy a pak budeš... Však jo, pak budeš řvát a pak ti už nepomůžu ani. A co ta sekačka, že ty to... Nastražíš na něco se sekačkou, že jsi mrtvý, to je v pohodě a tady nechtíček. Tak to zase vyvádíš. No tak ale sekačka, ale to je takové hnusné, já se na to nemůžu ani dívat, na ten nehet, fuj. A jak jsi to udělala, nebo co, do prdele? Tak na internetu je video návod na všechno. I'm not stupid. Co? Fuj, mám úplně z toho, jsem úplně třepu z toho, fuj, to nesnáším úplně. A když jsem to viděl, to je úplně, to je ještě horší, než když na tabuli, když někdo nechtama dělá a vidím prostě nehec trhlý, to si úplně dokážu představit, jak je to hnus, prostě fuj. Jsi hnus. Easy. Ukaž to. A to není tvůj pot, no. To není tvůj nehet pod tím. Yeah.